Zdravíčko bando, vítám vás u mého krátkého povídání, takových dojmů, názorů na závěrečnou sérii, tedy šestou sérii Lucifera. Tohoto velice oblíbeného seriálu, který dvakrát přežil svou vlastní smrt. Což o sobě nemůže říct jen tak někdo, že ano. To, že tohle nenazývám recenzí a že to pravděpodobně i nebude označeno jako recenze, má svůj důvod, jelikož spíš si tady chci popovídat o tom, jaký jsem měl pocity, než že bych vyloženě chtěl hodnotit. Je taky potřeba říct, že tady budou padat spoilery, takže pokud jste neviděli předchozích pět sérií Lucifera a vlastně jste neviděli i tu závěrečnou sérii, tak radši odejděte, pokud vám teda vadí prozrazení, což hádám, že vadí skoro každému. Takže v tomhle ohledu radši utečte, běžte se na to podívat a pak se klidně vraťte. Jinak, pokud byste chtěli vědět, jestli Lucifer stojí za to, pokud jste Lucifera ještě nevyzkoušeli, tak za mě jednoduchá odpověď: ano, je to limonádový, je to nahláškovaný, vypadá to sexy, jsou tam charismatičtí herci a bude vás to minimálně nějakou dobu hodně bavit. Teď už se ale pojďme podívat na to samotný finále, na to vyvrcholení, na závěr téhle Luciferovy ságy a pojďme se mrknout spoilerově na samotné finále a na celou závěrečnou řadu. Já musím říct, že Lucifer jako seriál jsem zbožňoval hlavně ze začátku. Sledoval jsem to vlastně od první série, kdy to bylo nový, takže každý rok nová série. Prožil jsem i ty dva bolestivý konce, hlavně ten první byl teda hodně bolestivý, protože to na konci té třetí série končilo jako extrémně napínavě, cliffhanger jako prase a minimálně tu jednu sérii jsem si ještě přál, což se teda potom díky Netflixu povedlo. A musím říct, že právě ty první tři série jsou pro mě jako neuvěřitelný guilty pleasure. Hrozně jsem si to užíval, protože to bylo zábavný, bylo to fakt jako nahláškovaný, byla tam hromada dvojsmyslů, charisma. Charismatičtí herci tam byli, velice zajímavé postavy, našel jsem si k ním vztah, bavila mě ta interakce mezi nimi, ta kombinace té klasické detektivní zápletky, většinou epizodní, roztažené právě do těch biblických mytologických prvků, to všechno do sebe krásně zapadalo, přesto, že ve výsledku šlo úplně o obyčejnou limonádovou show. Rozhodně to nebylo něco, co bych přirovnával k Breaking Bad, Mistrovi Robotovi, Černobylu, Dark a podobným seriálům, který opravdu jako změnili seriálovou tvorbu jako takovou. Ale řadil jsem to velice rád k těm jako velice zábavným projektům, který dokážou skutečně pouze a jen zabavit, dokážete u toho tak nějak vypnout, dokážete se zžít s těma postavama, zasmát se, pobrečet si, ale tím to tak nějak většinou haslo. Nechci říkat, že Lucifer nedokázal někdy dát trošku zajímavější myšlenky, trošku zajímavější podněty k nějakému jako samotnému prozkoumávání vlastního já. Ale ve své podstatě, když už tvůrci nahodili nějakou zajímavou udičku s nějakým nápadem, s nějakou ideologií, tak když teda zůstanu tady u toho přirovnání, málo kdy s tou rybou potom z toho rybníku vylezli. Málo kdy na tu udičku opravdu ta ryba skočila, vždycky posypali zajímavý koření, ale ne vždycky to dokázali úplně podle mě prodat. Čímž chci teda říct, že Lucifer jako show, jako celek pro mě byla skutečně zábavnou show, ale pořád jsem si uvědomoval, že je to taková pitominka. No a od páté série se tahle pitominka stávala víc a víc pravdivou, protože mi přišlo, že skutečně ta show ztrácí dech. Dost možná paradoxně právě ten neuvěřitelný tlak ze strany fanoušků, že to prostě nechtějí zrušit, že chtějí furt pokračovat, protože původně ta pátá série měla být teda jako tím skutečným koncem, tak tohle asi možná je ta achilovka, která jako stála Lucifera ten možný trošičku pád, jelikož tvůrci to natahují. Tvůrci vlastně mají rozdaný nějaký karty, non-stop jako vám předkládají nějaký možný konce, kdy už to vypadá, že tohle je ten konec, ale pak zase jako z toho utečou, pak to zase obrátí a jedeme za 3-4 epizody o něčem jiným a pak teda konečně se dostaneme k tomu zdárnému konci. Je to fakt uměle natahovaný, jde to tam hrozně cítit. Přestože díky téhle sérii se teda Ella dozví to tajemství, přestože se dořeší ta Danova linka, která mimochodem patří vůbec k mým vůbec nejoblíbenějším linkám šesté série. Dan Dušbek byl skvělý od začátku, i když trošku jako pitomec, ale postupem času, kdy se měnil, zlepšoval a díky tomu, že samozřejmě je i nějakým komediálním prvkem v téhle show a jelikož je to takový otloukánek, já jsem si k němu našel ohromný vztah a Dan Dušbek mě bavil vždycky, když byl na scéně. Toho herce fakt miluju, třeba v True Blood byl fantastický a fakt jako Dan pro mě skvělej. To, že tady měl ty muka, že se musel vypořádat s tou lítostí, kterou v sobě měl a hlavně ten moment s tou Trixie, to všechno byly hrozně silné chvíle a Dan u mě neuvěřitelně stoupl v téhle sérii. Jsem strašně rád, že i po té jeho v páté sérii smrti, což byl tehdy jako hrozný šok, takže ho tady takhle krásně využili, jo. Takže tahle linka byla skvělá, stejně jako třeba mimochodem Amenadiel a jeho policejní linka. Já mám Amenadiela celkově rád, ale
tady mě taky přišlo, že má jednu z těch vůbec nejzajímavějších příběhových linek. Takže za tyhle dvě postavy fakt klobouk dolů, ty to u mě táhly úplně neuvěřitelně nahoru. Každopádně jsem trošku přeskočil, což je teda problém toho, že to nemám úplně připravený tuhle recenzi, ale co chci říct je to, že Lucifer je fakt zábavná show. Ale v posledních sériích ta zábava se trošku vytrácela, i když experimentovali s nějakýma muzikálama, animákama a td., tak pořád jsem cítil, že tomu něco chybí. A jak už jsem tu naznačil, dost možná je to, že to tajemství je venku. Dost možná je to, že se začalo řešit víc ty osobní věci, místo toho jako světa a těch případů. A dost možná je to třeba úplně něčím jiným. Možná je to samotnou režií, možná je to tím, že i když na Netflixu tvůrci mohli být odvážnější, tak naopak mi přišlo, že možná trošku drží zpátečku. Já fakt nevím úplně přesně, čím to je, nedokážu to identifikovat, ale podle mě ten hlavní problém je ten, že Lucifer není show, která by už od prva počátku měla být dlouhá. Tady opravdu bylo všechno o tom, jak Chloe se dozví, že Lucifer je ďábel. A myslím si, že ta čtvrtá série, tím jak končila, že Lucifer šel do toho pekla, to by byl podle mě úplně jako skvělý ending, skvělý konec. Možná, kdyby to trochu smixovali s tím, co teď teda bylo v tom úplném konci, v té šesté sérii, ale fakt mi přijde, že tam by to bylo úplně dokonalý. Tam by byla ta skvělá tečka, taková ta trošku hořkosladká, ale bylo by to skvělý finále. Takhle se ještě mezi tím v páté a šesté sérii objevila hromada nových linek, obzvlášť tady v té šesté, kdy tam jako narvou tu dceru, která... Jako ona je dobrá, ta postava. Ze začátku teda mě iritovala, ale Rory je fajn. Minimálně jako co se týče nějakého progresu té postavy, je fajn a cítíte, že to je opravdu to jejich dítě. Co mě ale vadí, tak to působí no prostě směšně. Kdykoliv, kdy se v nějakých seriálech každou novou sérii musí objevit tam nějaký ztracený dítě, tam nějaký ztracený tatík, tam nějaká ztracená máma, tam nějaký děda z druhého kolene, tam nějaký sourozenec nebo dvojče, který jsme nikdy nevěděli, a tam nějaký domácí mazlíček, který stál z mrtvých. No asi si rozumíme, ne? Zkrátka dobře, nejsem úplně nadšený tady z těch příběhových zvratů, který každou novou sérii tam musí spát nějakýho rodinného příslušníka. Působí to jak Rychle zbesile a vy víte, co si o Rychle zbesile a mrtvých postavách a jejich návratech myslím, že ano. Takže v tomhle ohledu, i když je ta postava dobrá, tak pořád mi to narušuje takovou tu flow, narušuje mi to tu atmosféru z toho seriálu a byl jsem s tou takovej prostě jakože, co to jako, proč? Jo, jako ono to dává smysl a dává smysl i jako ten celý příběh, ale zase, oni z téhle zápletky dělají něco hrozně inteligentního, dělají z toho něco, nad čím by divák měl přemýšlet, ale já si myslím, že nejsem jediný, kdo okamžitě věděl v momentě, kdy ona se v té třetí, čtvrté epizodě objeví, to, že spějeme do finále, který bude ovlivněno právě touhle postavou, touhle Rory, že kvůli ní se to stane, že kvůli ní ten Lucifer odejde. Prostě víte to na první dobrou, přestože tahle série bude teď 5 epizod, se motat v kruhu, bude vás svádět na různé jako další postranní uličky, jenom proto, aby na konci se ukázalo, že to celou dobu tak, jak si vymyslíte. Což je prostě hrozně blbý, to musíte sami uznat. Teda, já nechci říkat, že to třeba každý takhle hned vydedukoval, ale to je právě ono, vy to ani nemusíte dedukovat. Je to tak strašně průhledný, tak strašně předvídatelný. Po všech těch řadách, kdy Lucifer se vždycky snažil dělat nějaký zvraty, tak vždycky byly hrozně průhledný, protože to, co vás napadne jako první, to se přesně vždycky v té show stane. A i když ten konec spěje k nějakému finále, tak to finále je podle mě ložený a vy ho prostě znáte dopředu. Ale možná je to jenom nějaká moje deformace a možná to takhle jako někdo byl bez toho v šoku, nevím. Každopádně říkám, že Lucifer v tomhle ohledu nemá právo na to, aby vás půlku série sváděl z cesty, když ten scénář není tak chytrej. To si prostě myslím, že zbytečný přešlapování, zbytečná vata a zbytečný prostě jo, jako zdržování. To stejný můžu říct třeba o samotné Mezekin. Já mám pocit, že oni od čtvrté série vůbec neví tvůrci, co s touhle postavou mají dělat. Ta postava jakoby každou sérii ty vole se praští do hlavy a zapomene na to, jakým vývojem prošla. Vždycky se něco naučí v minulé sérii, pochopí něco, trochu se jako charakter vyvine a hned první epizoda nové série a jsme zase na startovní čáře, úplně od nuly, jak kdyby prostě Mezekin vůbec nic neprožila předtím. Mezekin konkrétně je postava, se kterou mám velký problém už od třetí série Lucifera, která fakt jako mám pocit, že je tam jenom vyloženě proto, aby tam tenhle typ postavy byl. A aby tam prostě potom byl samozřejmě ten vztah s tou Evou, že jo, protože potřebujeme tam mít tenhle typ vztahu. Což vůbec nic proti tomu, já jako homosexuální páry třeba v seriálech mám dokonce mnohem radši než jako klasicky heterosexuální páry, ale tady mi to přijde takový hrozně jako jenom
tak, máme to tam, máme splněno, zakroužkováno. Jo, že to tam vlastně nemá úplně tu přidanou hodnotu, podle mě. Díky čemuž potom na mě pochopitelně nefungovala i ta samotná svatba a celý ten prvek, který třeba na ČSFD je docela dobře komentovaný, dobře hodnocený, ale mi to přišlo jako jedna z těch třeba vůbec nejhorších jako epizod téhle nové série. Ale to je zas čistě jenom můj názor, že jo. Pořád stojí za zmínku, že Lucifer vypadá fakt dobře, dobře se na něj dívá. Fakt jako máte pocit, že sledujete drahou show, že sledujete show, na kterou někdo přemýšlel z audiovizuálního hlediska, pořád se tam něco leskne, nějaký barvičky tam jsou, světilka, kompozičně všechno moc hezký, občas hezká kamera, vystřeba finále na ten one take, podložená to hudbou a slow motionama, včetně třeba nějakých i těch obleků, včetně těch lokací, všechno to působí draze, působí to hezky, působí to tak jako hrozně fancy, draze a v tomhle ohledu třeba nemůžu Luciferovi vůbec jako nic vyčítat, jo, pořád to vypadá ta show velice pěkně, na pohled. Blbý je, že tohle všechno jenom taková jako zástěrka za tím, že ten příběh sám o sobě není v téhle sérii podle mě tak dotažený a tak silný jako třeba těch prvních třech. Ale zase, já jsem zjistil, že na ČSFD je třetí série s tím nejmenším počtem hodnocení, jo? Že myslím, že z těch šest sérií je právě ta třetí jako na tom nejhůř. A já třeba třetí sérii považuji za vůbec tu nejsilnější řadu Lucifera, takže říkám, asi v tom budu možná úplně sám, nebo minimálně budu v té jako menšině sám, nebudu nikdy v ničem, že ano. Mimochodem je fakt strašně smutný, jak se třeba vykašlali úplně na postavu Trixie, která dobře oproti páté a čtvrté sérii tady alespoň je párkrát, myslím na dvě nebo tři epizody, kdy konkrétně s ní se potřebuje taky něco dořešit a minimálně prodaná je extrémně důležitou postavou, ale taky jako vlastně nerozumím tomu, proč ta Trixie tam tolik není. Její právě místo nebo nějakou pozici teď zastoupila ta nová postava, ta Rory, a vlastně jako si říkám, jestli je to tím, že ta herečka prostě nemohla natáčet, nebo prostě už nechtěla natáčet, nebo prostě, rozumíme si, škola, toto, nevím, netuším, nezjišťoval jsem to, ale už od čtvrté série jde vidět, že Netflix a nový série Lucifera a Trixie, to si prostě úplně nerozumí, jak kdyby tam byl nějaký problém, jo, takže nevím, těžko říct, pokud máte někdo nějaký info, dejte vědět, ale moc to nechápu, protože Trixie v prvních sérkách byla dost kruciálním bodem, ať už pro Chloe a Lucifera, tak celkově třeba pro Mezekina a tak dále, což v téhle sérii třeba Trixie v té epizodě řekne, že je nejlepší kámoškou od Mezekin. No ale po těch třech sériích, kdy se jako skoro ani jednou neviděli, tomu moc nevěříte, že ano. Mohl bych tady probírat ještě další postavy, jako je třeba Linda, která je pořád Linda, taková vtipná, sarkastická, ta si pořád drží ten svůj charakter, tu svou osobnost. Mohl bych probrat Eve, která je taky od čtvrté série vlastně furt stejná, ale taky mě přijde, že tou pátou a šestou sérií, jak ji dali do toho vztahu, tak už úplně ztratila nějaký svoje kouzlo, že už jako úplně taky tvůrci úplně neví, co s ní mají dělat, kromě toho, že je takovej hezký přívěšek pro Mezekin. Mohl bych tady probrat i novou postavu, která se zblíží s Elle a konečně Elle má nějaký jako štěstí ve svém životě po té minulé sérii, což chudinka, ale ta důležitá je právě Elle. Elle, která konečně v téhle sérii zjistí tu pravdu a upřímně, tohle je něco, na co jsem se těšil asi takřka nejvíc, protože jsem tak nějak jako si říkal, OK, tohle prostě musí přijít, je to poslední série, nikde jinde k tomu už nemůže dojít, takže bude hrozně zajímavý sledovat, jak ona, jako věřící, tak jak bude reagovat tady na tu pravdu. A ono je fakt blbý, strašně blbý, že vy zjistíte nějak v té první půlce série, že ona to zjistila jako už sama a nějakým způsobem si dělá kolem toho nějaký vyšetřování a vlastně ten efekt toho překvapení, ten efekt toho, že najednou wow, Ella to ví, se tady úplně vytratil. A já prostě nerozumím tomu, proč oni se rozhodli touhle cestou. Fakt tomu nerozumím. Daleko víc by podle mě fungoval ten motiv, kdyby se stala nějaká situace, tam se to stalo, něco se ukázalo a Elle to najednou všechno dopne. Jo, ale to, že najednou úplně out of the nowhere prostě Ella si vytáhne tabulu, kterou vždycky musí vtipně vždycky hned vytáhnout v momentě, kdy někdo zavře dveře. Nemůže to mít třeba doma schovaný, nebo nemůže prostě si to zamknout ty dveře a nemůže počkat, až večer tam někdo nebude. Ne. V momentě, kdy se s někým baví, hned jak ten člověk odende, tak hned to musí se na to podívat a divákům ukázat, že ona to ví. No působí to prostě trošku jako hloupě, stupidně, tak jako telenovelovsky, ale to Lucifer mívá často. Já si na to nechci úplně stěžovat. Jo, je tam ten moment toho prozření, kdy jako se opije a řekne to tam všechno na té svatbě. A ano, tam je docela silná emoční sekvence, jako fakt dobrá scéna, kde ta herečka fakt jako ze sebe dává, ale já nevím, no, asi jsem od toho prostě momentu čekal víc, protože Ella je super postava, je hrozně fajn, jak interovala s těma ostatníma charakterama, který byly pochopitelně nadlidského rozměru, ale tady mi to přišlo všechno, že se to jako trochu míjelo účinkem, že jsem čekal na něco, co vlastně bylo tak nějak jako nenaplněno. Moment, kdy Amenadiel před ní jako ty křídla roztáhne a to, tak to je samozřejmě super, ale už není tak moc super, že to vypadalo to CGI trochu jako blbě, no, což mimochodem je celkově problém Lucifera. V páté sérii toho teda bylo víc, tady naštěstí trochu polevili a to CGI tam není tolik, ale když už tam je, tak
No hele, prostě Lucifer není show, která by měla ukazovat nějaký epický CGI momenty, protože na to očividně nemají talenty a nemají na to očividně ani peníze. Ty peníze cpou trochu do jiných věcí. Takže jo, ta linka od El mě prostě trochu zklamala. Na druhou stranu je fajn, že jsme v tom finále, že každá z těch postav tu má nějaký svůj příběh, jo? Že opravdu to není o Luciferovi a Chloe, ale každá ta epizoda si vždycky vybere nějakou postavu a věnuje se jí. To je dobře, protože je vidíme naposled a bylo by fakt nefér, kdyby je úplně zametli pod koberec. Vyjma teda Trixie, že ano. Takže jo, tohle mi udělalo poměrně radost, ať už třeba ten Dan, ta jeho epizoda, to jeho duchaření, tak třeba Amenadiel a to, že se stával tím policistou a jaký vlastně problémy tam musí řešit. Což mimochodem, jelikož se tam řeší jako rasový podtext a ta problematika, tak tady mě to výjimečně vůbec nevadilo. Výjimečně mi to přišlo jako velice jako jemně, velice jako hezky podaný a i když tam možná cítíte trochu tu politiku v tom, tak pořád mi to přišlo takový jako dost uvěřitelný a vlastně jsem to chápal. Takže v tomhle hledisku docela good a jsem rád, že mě to neiritovalo. No chápu, že to moje dosavadní povídání je takový dost jako roztěkaný, takový jako ze strany na stranu a že vlastně ani vy sami si tak nějak nemůžete seskládat ten obrázek, jak se mi to teda ve výsledku líbilo. A ono to možná je i o tom, že já sám jsem takovej půl na půl, jo? Že z jedné stránky vlastně to na mě zapůsobilo, protože finále, protože loučení, protože prostě jsem strávil s tím seriálem jako x let. A opravdu to sleduju té první, co to začalo vycházet. Ale na druhou stranu tam pořád jsou nějaký ty problémy, nějaká ta jako zbytečná natahovanost a opravdu takový ten hlásek v hlavě, který mi říká, že tohle už nějaký dvě série jako fakt se přetahuje, že skutečně k tomu nemuselo dojít. Myslím si, že koncipován byl právě na ty 3-4 série a tvůrci jenom měli trošku velký oči. Obzvlášť teď v té druhé půlce na tom Netflixu, kdy se prostě úplně rozjeli, ale podle mě na to úplně neměli, na všechny ty témata, které chtěli zpracovat. Ale říkám, to je zas čistě můj názor, takže můžete to vnímat pochopitelně úplně, ale úplně jinak. Jako nějaká rozlučka, jako nějaký emoční finále to fungovalo. Není to tak, že bych brečel, nebo že bych si řekl, ježišmarja, nedokážu bez toho žít, to rozhodně ne, ale musím říct, že opravdu ke konci jsem si řekl, jo, tohle bylo pěkný, je to sice happy end, takovej trošku posypaný hořkostí, kapáneček, a možná bych si to představoval trošičku jinak, možná ještě tvrdší, což u Lucifera právě ty dramatické momenty fungovaly výjimečně dobře, fakt jako překvapivě dobře, i když pochopitelně většina to koukala skrz ten humor a skrz Toma Ellise a jeho charisma, ale jo, v finále fungovalo, byl jsem s ním spokojený. A i když chápu třeba ty výtky, že to skončilo jako příliš pohádkově a já nevím co, tak ve své podstatě mi to asi úplně nevadí. Je to biblický příběh, v Bibli sice jsou občas dost jako hororové věci, hororová historie, ale na druhou stranu je to pořád dost i o velké naději, o nějakým jako vykoupení, o tom, že lidi dokážou být šťastní i za neuvěřitelných podmínek. Takže si myslím, že v tomhle ohledu to vlastně docela splňuje ten svůj motiv. Navíc se to tak nějak cyklicky obloukem vrátilo úplně k té první sérii, k těm prvním epizodám, k tomu vztahu té Chloe a Lucifera, o kterým to vždycky bylo. A musím říct, že vlastně to finále díky tomu i docela hezky seplo. Obzvlášť kvůli té poslední epizodě, která se tomu jejich vztahu dost věnuje, kdy Chloe musí samozřejmě učinit velkou volbu, stejně jako Lucifer, jo, takže tohle bylo docela silný a já musím říct, že jsem byl spokojený. Čili jo, i když ta moje láska, ta původní láska z těch prvních tří sérií tak trochu postupně opadala, myslím si, že pořád by byl lepší konec někde v té čtvrté sérii, s nějakýma menšíma úpravama, tak si myslím, že jako s nějakou styčenou hlavou to pořád ukončili. Rozhodně to není konec, který by se řadil mezi ty nepovedený konce nebo konce, který by úplně celý seriál zkazili a takový. Ale na druhou stranu si taky nemyslím, že jde o konec, který by ten seriál nějak povýšil. Je to takový ten typický konec a la Přátelé, kdy to skončí tak nějak, jak byste očekávali a tak nějak, co je v rámci toho všeobecného mínění. Jo? Takže v tomhle ohledu žádný překvapko, alespoň teda pro mě ne, uvidím, co napíšete vy. Ale jo, jako asi dobrý, netrpěl jsem u toho, i když tam jsou občas nějaký cringe momenty, nějaký fakt jako scenaristický klíčky, nějaký béčkový klišé věci, patos, tak pořád, fakt pořád u mě převládaly ty pozitiva a ten vztah, který jsem si vytvořil k těm postavám. Takže jo, ve výsledku fajn. Lucifer odešel relativně v dobré notě, odešel tak, jak bych asi očekával a za mě prostě pořád doporučení. No, takže jo, to bude asi ode mě všechno. Tak já jsem strašně zvědav na vaše názory, jsem zvědav, co vy a Lucifer, co říkáte na tohle pekelné finále. A budu moc rád, když mi napíšete jakýkoliv feedback a celkově, jestli jste s tímhle seriálem od prva počátku, nebo jste naskočili nějak v průběhu, jestli vás vůbec mrzí konec, nebo jestli na to třeba kouká někdo, kdo ten seriál dropnul a zajímalo, jak to skončí.
což jsem vám tady asi moc jako nevyspoileroval, což jsem mohl, když jsem řekl, že to budou spoilery. No, to je jedno. Každopádně dejte vědět. Těším se. Budu moc rád i za nějaký palce nahoru, za nějaký odběry, když skočíte dole do odkazu nebo do popisku, kde budete mít linky na sociální sítě, ať už je to Facebook, ať už je to Instagram, nerdovský Instagram, osobní Instagram samozřejmě, ať už je to Discord, ČSFD účet, PlayStation účet, ať už je to Twitch, streamy, případně potom Patreon, kde mě můžete finančně podpořit. Tak ode mě to bude pro tentokrát všechno, tak já vám moc děkuju za vaši pozornost, díky, že jste dokoukali až do konce, ti z vás, kteří jste dokoukali. Doufám, že se líbilo tohle video, stejně jako, že se líbil Lucifer, ale to se dozvím v komentech. A uvidíme se, nebo uslyšíme zase někdy příště, nebo taky ne.